Ty můj chlapče. Já bych to nepředáň. To mě potřebuje. Sopněte si takhle vedle svítka. Můžete takhle? Takhle vedle, když přijde nevěsta. No, to má mikrofon a celá to. Můžete se posadit, prosím, posaďte se. Můžete jít blíž, pojďte blíž. Dovolte mi, pane místostarosto, abych vám představila zde přítomné snoubence a jejich svadební svědky. Ženichem je pan Radim Vítek, nevěstou paní Sandra Smolíková. Jejich svadebními svědky jsou pan Petr Vojanec a paní Pavlína Součková. Snoubenci dle občanského zákoníku uvádějí, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, a navzájem znají svůj zdravotní stav. Dále uvádějí, že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení ženicha Vítek Vítková. Nehledejte svoji spokojenost v bohatství a přepichu, ale v láskyplném vzájemném jednání, v obětavosti, pochopení, toleranci, se kterými budete prožívat obyčejné všední dny. Aby bylo vaše manželství šťastné a spokojené, mějte k sobě po celý život bezmeznou důvěru, kterou společný život zkrášlíte. Jenom pochopení a láska umí odpouštět. Jenom důvěra a vzájemná úcta může být oporou v těžkých chvílích života. Táži se vás, pane Radime Vítku, zda dobrovolně vstupujete v manželství se zde přítomnou paní Sandrou Smolíkovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, paní Sandro Smolíková, zda dobrovolně vstupujete v manželství se zde přítomným panem Radimem Vítkem. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které předepisuje právní řád České republiky, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Tak prosím svědky. A nyní vás poprosím, abyste si vyměnili navzájem snubní prsteny, které vám budou připomínat slavnostní okamžik svého života, a připojili první novomanželské políbení. Tak to. Tak ještě dá. Ty budete zvláhni, ne?
Gratuluju. Rozdělíte svůj sen. Gratuluju. Já vím, teď mi pokud mu přijde. Tak všecko nejlepší. Tak rádi, všecko nejlepší. Merunko, jsi mě Hodně štěstí, ať vám to víte. No musela se zeptat, aby se zeptali jako. Strašně moc gratuluju, máš krásný hlas. A jste šťastný hlavu, že ne, holky? Ne, vůbec. Ne, tak všechno nejlepší, majte se za rádi. A je štěstí a musí to slyšet. Tak ráno to poznává Martina. Hodně štěstí a hodněte se rádi. Hodně štěstí.
Gratuluju. Tak krásný nejseš, ale gratuluji ti úplně stejně. Ať vám to vydrží. Thank you.
Tak, doufám, že jsme tady všichni. Máte každý partnera. Já se vám nejdřív představím, protože já jsem původně měl dnes stát u té Jahodovice a s každým si potřást rukou přivítat vás, ale jak to je v životě, tak to bylo i dnes a je život hodně o improvizaci, takže dnes jsme celé dopoledne improvizovali, takže mé jméno je Petr Vojanec, jsem svědek od Radima, jsme dlouholetí kamarádi, spolužáci a přátelé. Když jsem přemýšlel nad svým proslovem, tak mě napadly dvě věci, co jsou důležitý. Určitě blahopřát, určitě poděkovat. První úplně komu blahopřát je Sandra, že Radima konečně dostala k oltáři. Ale z druhé strany, já to znám sám, jelikož tok času, jakmile dáte zástupní prstínek, tak se tak strašně zrychlí, že jsme se s manželkou brali po dvou letech. Stálo mě to dva zástupní prstínky, protože každý rok by se měl dávat novej. A tak já doufám, že jsem drama nevěděl. Pokud ne, tak já si myslím, že tady potom proslavu jistě bude. Víš, právka. No a to poděkování rozhodně patří rodině a všem, co se podíleli na tom zorganizovat dnešní den. Poděkování mé patří Radinovi, že si mě vybral jako svědka. A poděkovat jménem novou manželům chci vám, že jste přišli na dnešní den, že si ho tady spolu užijeme. A to si myslím, že za mě vše. Já bych rád připěl na nevěstu, na ženicha, na rodinu, na vás. A na zdraví! První dodanou, ale jako...
a magie nejsou v šikovných rukách kouzelníka a ani v rekvizitách. Kouzla totiž ožívají v lidské fantazii. Co na první moment může nějak vypadat, může ve skutečnosti něco jiného znamenat. Když budu chtít, abyste viděli a dokonce i slyšeli, že trhám kusy papíru, některým z vás se může zdát, že to skutečně dělám. To se ale nikdy nestalo, protože to je jen iluze. Svatby miluju, svatby jsou vlastně začátek mé kariéry a dělám je opravdu hodně často, mám za sebou asi 1000 svadeb, jenom 2 rozvody, protože dávám, to mě mrzí, teda, že mi to pokazili ti dva, protože dávám nevěstě kartu pro štěstí na památku a proto poprosím velký potles, ona přijde za mnou a uděláme společný číslo, velký potles pro nás. Sandro, tohle kouzlo je divný, moc o něm nepřemýšlejte, prostě ho uděláme, jo? Podívejte, balíček karet, jak vám můžu ukázat, každá ta karta je jiná, sledujte. Já vím, že už je později, já vám to zpomalím, takže každá jiná. Sandro dneska slíbí všechno. Vemte si fix. Sandro, já je takhle zamíchám. Super. Buďte tak hodná, já pojedu do středu balíčku, zhruba v polovině, řeknete dost. Tady, tohle je vaše karta, podívejte, otevřete si fix. Vaše karta je černá, 4 křížová. Ode dneška máte nový příjmení, že jo? Už jste se jednou podepisovala. Vynikající, druhý podpis, novým příjmením. Pozor, nespíš. Jak je to příjmení? Vítková, vidím, že jste si ten podpis doma připravovala, protože je to nacvičené. Tak, Sandro, vaše karta je jediná svého druhu. Přátelé, já ji teď takhle zničím, to znamená zvohnu ji na půl, na čtvrt a vy teď bez váhání sníte. Kdyby si mi nevěsta, protože je odhodlaná udělat úplně cokoliv pro to, aby vás pobavila. Symbolicky, je to nová karta, jo? Teď řádí ten covid, symbolicky, je to nová karta. Otevřete pusu, stiskněte jim mezi zuby a držte pevně. Pecka, držte tak. Otevřete fix, Sandro, já si ten balíček přemíchám a i já si vezmu svoji kartu, třeba dámu srdcovou a s dovolením se také podepíši. Takže pozor, to má si, ano, zadělejte fix. Stejně jako Sandřina karta, i ta moje je podepsaná a úplně stejně ji přehnu na půl, potom na čtvrt, nyní už to bude bez komentáře a pustíme si nějakou hudbu. Cítila jste to? To říká vždycky, já jsem si jednu moji kartu, poslal jsem jí k vám. Vyměnil jsem je a tu vaši jsem si dala s dovolením v sobě na památku. Ukažte jim to. Nikolka Vítková, no super, teď se na diváky. Nikolko, můžu ti říkat Niky? Jo, v pohodě, dobře. Slyšela jsi někdy něco o energiích? Jakou znáš energii? Elektrickou, statickou. Jo, jednou jsem dělal pro marketáky ČES, udělal jsem tohle číslo, co teď bude a byli úplně hotový s tomu, myslím, že ještě napadá karta. To je, to doufám, že ne. Hele, Niky, já ti něco dám a ty to prohlídneš, jo, sleduj. A věděla bys, co je tohle?
Světlo, žárovka, jasně. Světlo. Hele, prolidni si ji, nepůjdi na zem, protože je skleněná, rozbila by se. Vem si ji, podívej se na ní. Tak, teď se takhle si dej a soustředit se na to, že kolem sebe máš energii. Představ si, že ji soustředíš do jednoho bodu, do středu té žárovky a že se rozsvítí, jo? Představuješ si to? Možná pravou rukou musíš dělat takhle, jak kouzelníci dělají, to takhle na tu žárovku, tak. A protože to je fakt těžký, tak já si pustím skladbu a pomůžu ti s tím, jo? Držte nám palce, jdem na to. Drž, drž, drž. Super, jsi počítomná, díky moc. Se by svítila. Přátelé, Adela bude teďka dělat rychlostní skládání Rubikovy kostky. Dáme jí na to 5 až 10 sekund maximálně. Složila se někdy Rubikovy? Aha. Budu potřeba někoho jiné. Ne, já si se rozumím. Ale jo, já vám dám něco do ruky. Ale nejprve budu stít. Já tady mám v téhle krabice ještě jednu kostku, to je na později. Tahle je pro vás, vemte si do ruky, zatím nic nedělejte, jenom ji držte. Otočte se na mě. Zavřete oči. Odcházím. Zavřete se, nadechněte se zhluboka. Ano, nadechněte se, vydechněte. Otevřete. Aniž byste tomu možná věřila, tak ve svém podvědomí máte nyní přesné instrukce k tomu, jak tuhle kostku máte přesně na konkrétní kombinaci zamíchat. Míchejte, já se nebudu dívat. Přátelé, Rubikova kostka, pro mě neuvěřitelný hlavolam, který má 43 trilionů unikátních kombinací. Pro vaši představivost, pravděpodobnost, že vyhrajete ve sportce v prvním tahu 6 čísel, je 1:14 milionů a většině lidem se to zdá jako nemožný. Pravděpodobnost, že moje šikovná asistentka tu kostku, doufám, zamíchá stejně jako já mám tu druhou tady vedle, je 1:43 trilionů. To znamená, že pokud to vyjde, tak budete svědky něčeho daleko méně pravděpodobného, než je výhra ve sportce. Stop. Chcete ještě jednou otočit? Ano nebo ne? Správně. Tak, sledujte, já se tady mám zhodný. Dobrá práce. Podívejte, já tady mám skutečně druhou kostku. Pojďme společně blíž k diváku, podíváme se, jak to dopadlo. Hele, zhoduje se nám jedna strana. Zhoduje se nám druhá strana. Třetí. Čtvrtá. Dokonce i pátá. A šestá strana. Přátelé, to byla sugestce. Díky moc, velký potřeb. Dobrý den, jak se jmenujete křestním jménem? Radim, je moc mě těší. Dáme spolu jedno moje nejoblíbenější kouzlo s Rubikovou kostkou. Jak se na tom vy s Rubikovkou? Já si myslím, že jednou nebo dvakrát jsem to měl v ruce asi. Nedotáhl jsem to. Nevadí, my si teď ukážeme něco zajímavého, jdem na to. Rubikova kostka, pojďme blíž takhle divákům, aby to viděli, super. Jo. OK, světový rekord ve složení kostky je 3,6 sekundy. Já z diváky odpočítám 3, 2, 1. Začnu skládat a vy budete na to 3, 2, 1, jak bude 1 a já začnu skládat a budete počítat v duchu 1,20, měříte mi čas, takhle orientačně, jo? A dokud já ti mám počítat? Ne? Dokud ti nesloží. Tak, pojďme všichni společně. Jo, 3, 2, 1, hotovo. Aha, super. Něco jiného. Teď ji zamíchá Radim. Ale než ji budete míchat, tak chci, abyste vyslovil jméno a příjmení člověka, který ho vyznáte, já ne. Takže spolužák ze základky, učitel nějaký, nebo někdo takový, nebo vzdálená rodina.
Řekněte jméno člověka teď. V duchu. Který Petr Vojanec. Petr Vojanec? Dobře. Svirek. A je tady? Je tady. Je tady, super. Ale není to domluvený. Řekněte všem, není to domluvený. Není to domluvený. Za tohle dostává 1000 korun, takže to říct. Tak, iniciály vašeho svědka jsou tedy P.V, jednoduché. Vemte si ten fix a tady do toho políčka napište ty iniciály. P. Má tam, no, to zvládnete. Super, tečka. OK. Jo, dobrý. Ukažte všem, jak jste ji označil. A teď vás požádám, abyste ji začala míchat, protože já ji pak budu skládat. Míchejte, co nejrychleji umíte, rozeštej. Já vám dám 10 vteřin na to, abyste ji co nejvíce zamíchal a potom si ji pokusím co nejrychleji složit. Rubiková kostka, 43 trilionů kombinací. 5 sekund, 4, 3, 2, 1, stop. Stačí vám to takhle? Ještě. Dneska jsem nahecovaný. Jsi to měl tak jenom dvakrát. No tak ještě víc, ještě víc. Ne, furt ve středu. Musíte točit, tam máte třikrát tři, všema musíte točit. Tak. Ukažte. A taky rozhled, no počkat, středová kostka je vždycky ve středu. A jo! Dobrý, pohodě. Hledajte, Rubiková kostka, která je perfektně zamíchaná, protože ji míchal více jak 20 vteřin. Jak vám budu upřímnej, radíme, abych ji složil 20 otočkama za sekundu a vypadalo to jako zázrak, to teď nejde, protože já jsem se nedíval na váš nastavený algoritmus. Já nevím, jak ji tady se dělá, takže nedovedu teď vrátit zpátky. Přesto ji složím po 3 sekundy, ale udělám to neviditelně, jo? Důležité je, že vaše kostka je označena. Já si vezmu krabičku a jediné, co udělám, je, že tu kostku dám dovnitř. Zavřu krabičku a čekám. 1, 2, 3. Přátelé, je to hotové. Teda, skoro je to hotové. O jedno otočení. A je složená. Já vím, proč netleskáte, nedělám to prvně. S ohledem na velikost té krabičky, si myslíte, že tohle není Radimova kostka? Naprosto správně. Nicméně, co je zvláštní, je to, že když lusknu, tak vám ukážu, že uvnitř téhle krabičky není žádná jiná Rubikova kostka. Já jsem na začátku zapomněl něco říct. Já jsem vám neřekl, že pro Radima mám překvapení. Mohli byste takhle všichni prosím poslouchat? Tamhle od začátku je krabička. Uvnitř téhle krabičky, Radime, je neuvěřitelný předmět. Je to Rubiková kostka, kterou když otevřu, tak ta kostka je složená. Hrdlo je zúžený. Před chvilkou jsem měl tamhle zamíchanou a zmizela. Byla podepsaná. Pro mě opravdický kouzlo je, když ji otočím na vás a vy zjistíte, že je to ta kostka, kterou se před chvilkou... Můžete si to počít, potom mi to vrátíte. Díky moc, velký potes pro mě. Set in your eyes, see the thorn twist in your side. I'll wait for you. Sleight of hand and twist of fate, a battle of nails, she makes me wait, and I'll wait. With or without you, with or without you, through the storm we reach the shore. You give us all, but I want more, and I'm waiting for you. With or without you, with or
are, I can't live with or without you. Nothing to win, nothing to lose, and we'll be a